Giro di Zavadilka, časovka tříčlenných družstev. Tak jsme to měli zafixováno, že se jezdí na okruhu ve Vědomicích, na Lonky, Polepy a tak dále. Letos to bude jinak. Proč? To už se ptáme prezidenta pořádajícího klubu KCR Vladimíra Urbana. Ano, je to tak, máme to letos v Židovicích a důvod je jediný. V obci Vetlá je rozkopaná silnice, kanalizace, která vyjde přímo osou vozovky, takže nešlo by to věc v levé nebo pravé polovině. A hledat náhradní trasu, zkrácenou lesní asfaltkou, tam by se dvakrát najíždělo na hlavní silnici, což by bylo v hromadném závodě nebezpečný. Bylo těžké najít tedy náhradní okruh nebo tu náhradní trať, na které se přece jenom pojede letos? Nebylo, na tomhle okruhu jsem sám jako mladý závodil, pořádal závody, pořádá je tam i Slavoj, Terezín, cyklisti. Je to pěkný okruh, sice je dlouhý jenom 9150 metrů, ale je tam zase kopeček a když ho máte 10x, tak je to trochu těžší. Vždycky o ty volné dny jste pořádali 3 závody, tak tomu bude i tentokrát, ale smrskli jste to, když to řeknu takhle, do 2 dnů. Proč? Ano, jsou to 3 závody a vlastně 2 závodní dny. 5. to je první svátek neděle, dopoledne jedeme Memoriál Zdeňka Bambáska, je to časovka jednotlivců, odpoledne pak se jede slavné naše Giro, to je časovka tříčlenných družstev, na to zvu i rodiny, maminky, tatínky s dětma, máme tam mnoho kategorií a následný den, pondělí, to je 2. svátek, to je 6.7. se jede Memoriál Vladimíra u nejstaršího, je to hromadný start závodníků od 35 let až do 70 v jednotlivých kategoriích. Když se zastavíme u toho závodu s hromadným startem, jak to bude? Vždycky to bylo tak, že byla jela kategorie nebo 2 kategorie, pak 5 minut, 10 minut pauza. Jak to bude tady? Přece jenom ten okruh byl 21,5 km dlouhý, tady pouze 9 km. Máte pravdu, na tomhle okruhu se ty kategorie vždycky sjíždějí, takže maximálně tam budou 2 kategorie. Nejdřív odjedou ty 2 krátké a potom by se pustili tyhle ty po určitým časovým omezení. Máme na to elektronickou časomíru, takže ty výsledky budou perfektní. Já už jsem někdy zaznamenal, že už se dá snad přihlašovat na ty závody, na všechny závody, které pořádáte. Ano, propozice najdete na www.kcr Roudnice nad Labem, kde jsou jednotlivé propozice na jednotlivé závody a je tam možnost se přihlásit přes internet. A jaké zatím máte odezvy, teda jestli vůbec nějaké máte? Jak se závodníci těší na tom, že Giro pojedou úplně někde jinde? Přijedou. Tak mnoho si to nějak ani neuvědomilo, ale těší se, protože jsme vlastně jedni z prvních závodů nebo sportovních akcí, které se po této epidemii začínají konat. Takže vážení sportovní přátelé, nezapomeňte v neděli 5. července Giro di Zavadilka v Židovicích. Ale je připraveno pro vás ještě jedno netradiční překvapení. Jaké? Ano, je to opravdu překvapení, je to taky cyklistika. Víte, že na kole se dá jezdit v terénu, na dráze. Pospíšilo byli mnohonásobní mistři světa v bicykbalu, ale máme v Roudnici šampiona Radka Rýdla, který teda jezdí takzvaný freestyle. Přijďte se na to podívat, opravdu je to něco k vidění. A takže předpokládám, že ta účast bude minimálně stejná jako v minulých letech? No věřme tomu, těšíme se na závodníky. Dík moc. Naschledanou. Takže nezapomeňte a přijďte do Židovic.